Guys, vítejte na naší verejka a dneska tady máme další video o free star dropech v shopu. Ať mi zase někdo nepíše, proč je tam nemá, tak to jsou ty, co byl minulý víkend. Nicméně já to vydávám až teď. Ještě než se pustíme do videa, dejte prosím like a odběr. Snažíme se dát 50 000 odběratelů a každý odběr extrémně pomůže a přiblíží tento kanál k tomu. Tyto star dropy jsme dostali za to, že zase nefungoval ten hypercharge event, co měl být. Takže třeba já si ho neměl šanci vyzkoušet a to jsem se na ně poměrně hodně těšil. Tak nám to super se prostě vynahradil tím, že nám dal free legendary star drop a taky takový ten, ze kterého máte zaručený hypercharge. To samozřejmě zase otevřu na všech mých účtech. Dnes teda ale s výjimkou hlavního a tryharder účtu, protože tam jsem to otevřel během videí z openingu Brawl Passu na těch účtech. Dnes to bude ovšem na trošku jiný styl, což už vám možná mohlo dojít jen díky toho, že tady s váma teď mluvím na kameru a nejsem ještě v Brawl Stars. Dáme pár vek, když tyto stardroby byly ve hře, tak se mi to dvakrát nehodilo, protože já byl zrovna pryč a úplně jsem to neměl jak natočit. Navíc jsem věděl, že když se budu večer vracet docela pozdě, tak se mi do toho jít točit tohle video úplně chtít nebude a o půlnoci tyto stardroby měly končit. Proto jsem to, dámy a pánové, natočil ve vlaku, kde jsem to ale logicky nemohl komentovat. To znamená, že jsem to všechno otevřel, nahrál jsem si to a dneska vám okomentuju, co padlo. Chápu, že to asi nebude mít takový vibe jako normálně, ale úplně jsem nechtěl, abych ty stardropy neotevřel. A když už jsem to udělal, tak bych byl poměrně rád, abych to video vydal. Jdeme na to. Začínáme teda na mém bývalém druhém účtě a jo. Shop se zase brutálně lagoval, takže je, moc jsem si to užil. V prvním hypercharge stardropě v tomto videu padl hypercharge na Bibi, o kterém přímě uvažuju, že ho na Harder určitě koupím, protože tam je teď taková ta oferka, ale ještě si to trochu promyslím. A v Legendary Stardropě padl skin na Surge, který kdybych se snažil vyslovit, tak by se mi určitě zase někdo smál, takže radši půjdeme na další účet. Na účet, kde jsme vynul asi šetřili s mým spolužákem celý Trophy Road, to jsou krásné vzpomínky. Jako Hypercharge padl Hypercharge na baze a z Legendary Stardropu nepadl tentokrát žádný skin, brawler, ale ani Hypercharge, padla Star Power na Bell. Na bývalém účtě mojí sestry padl Hypercharge na kolet a z Legendary Stardropu padl také Hypercharge a to konkrétně jeden z těch, co už jsme dnes viděli, a to ten na Bibi. Na mém starém Power 1 účtě padl z Hypercharge Stardropu Hypercharge na Shelly a z toho Legendary se začal točit první brawler v tomto videu a konkrétně se zde vytočila epická brawlerka Macy. Taková funny věc, do této chvíle se to fakt lagovalo brutálně a od momentu, kdy jsem přešel na tento účet, který má v názvu jak strašně špatná má Wi-Fi na je, tak se to lagovalo už o dost méně. Ale pravděpodobně to bude tím, že jsme zrovna vlakem jeli přes místo, kde bylo něco lepší signál, co já vím. Nicméně jako Hypercharge tady padl Hypercharge na Colta a z Legendary Stardropu padl další skin, tentokrát řekl bych o dost hezčí než ten na Surge, a to konkrétně Loaded Trico, který má hodnotu nějakých 150 gemů. Na účtě Omega Crow padla Hypercharge na Shelly a z Legendary Stardropu padla moje osobně asi nejoblíbenější věc, co z tohoto Stardropu můžete získat, a to 1000 coinů. Děkuji. Na účtě Omega Leon padl Hypercharge na Rozu. Mimochodem, napište mi do komentářů, prosím, jestli je Hypercharge ženského nebo mužského rodu, protože tu nad tím tak přemýšlím a prostě správně mi tak nějak přijde obojí. A z Legendary Stardropu padl skin na netu Gummy Bear Nita, který mám v plánu si někdy koupit, protože prostě gumového medvídka ve své sbírce skinů musí mít. To se na mě nezlobte. Na účtě Mortizaj padla Hypercharge na Jackie a z Legendary Stardropu padl také Hypercharge, ale tentokrát na naší oblíbenou, nebo spíš neoblíbenou, opice Mika. Na účtě Hecheboy, kde nám v minulosti padl už třeba Spike, jsme začali Hypercharge na El Prima a Legendary Stardropem pokračovali skinem na Colta Shark Dude Colt. Na jednom z dalších účtů s tady těmito dementními jmény, které jsem vymýšlel, když mi bylo 12 a když už máme třeba Mac, nám z Hypercharge Stardropu padl zase Hypercharge na Jackie. A z Legendary padla další Hypercharge, která už dneska párkrát padla, přesněji řečeno Hypercharge na Shelly. Na Neverlose účtě, což je účet, na kterém probíhá série, která bohužel velmi brzy skončí, tudíž by asi bylo dobrý dostat zde něco fajn, padla jako Hypercharge, Hypercharge na Edgara, a když to zrovna poměrně potřebu, hádejte, co padlo z Legendary Stardropu, ano, správně, uhodli jste, padlo 1000 coinů. Na dalším účtě jsme se konečně dočkali něčeho pořádného. Hypercharge Stardropu sice padla Hypercharge na Jackie, ovšem z toho Legendary padl konečně zase brawler, a to hned s velmi fajn raritou, to Mythic, a tím brawlerem byla brawlerka Willow, kterou jsem si teprve nedávno poprvé taky vyzkoušel, konkrétně v tomhle videu, které máte teď v kartě, kdybyste se chtěli podívat. Pak jsem tam ještě unlocknul toho balona Daryla, upřímně nevím, jak tyto free odměny fungují, protože mi přijde, že už je tady mám tak dva roky, ale co. Další účet se mi načítal asi minutu, protože jsme zrovna byli někde v háji, kde nebyl signál, takže to sezení a koukání na ten loading screen mě taky moc bavilo. Nicméně potom, co se hra konečně načetla, padly dvě věci na El Prima, z Hypercharge Stardropu logicky Hypercharge na něj, a asi i dává trošku smysl, že z Legendary padl skin a tím skinem byl El Corazon. A pak jsem si zas unlocknul toho balonového Daryla. Nechápu to. Na účtě s Nickem Brawlbox padla stejně jako na předchozím účtě z Hypercharge Stardropu Hypercharge na Prima a z Legendary padla konečně další postava a tou postavou byla konkrétně moje milovaná Bibi. Jak už jsem říkal na začátku, snažíme se dát 50 000 odběratelů, takže prosím dejte odběr a tento účet, který má dosa to, ať dáte odběr v Niku, vás o to prosí taktéž. Takže tak opravdu prosím, udělejte a nezapomeňte přihodit i ten like. Každopádně na tomto účtě padla další
nejrychlejší Hypercharge na Brawlerko, na kterou už dneska padla několikrát a tou Brawlerkou je samozřejmě Shelly. No a z Legendary Star Dropu padl back to back Epic Brawler, tentokrát tím ovšem byli ti klauni Larry a Lori. Před naším ikonickým účtem sdílej mě babičce jsem si zase musel trošku počkat, než se hra načte, ale než se tak stane, napište do komentářů hashtag sdílej mě babičce, což děláme vždy, když v takových videích k tomuto účtu dojdeme. Už je to taková tradice a tento účet je vlastně absolutní legenda tohoto kanálu i přesto, že jsem zde prozatím ještě neodehrál jedinou hru, takže opravdu to napište do komentářů, ať ukážete, jak obrovská legenda to je. Pomůžete tím algoritmu, na komentář vám přilídne srdíčko, no a to přece chcete. Nakolo na tomto účtu padla Hypercharge, už asi ani nebudu říkat, protože si myslím, že ta postava je pomalu nejčastější slovo v tomto videu, takže se toho teďka s dovolením zdržím a z Legendary padla Hypercharge na Rozu, která už dnes taky párkrát padla. Na účtě, kde jsem se poprvé snažil přežít 100 dní a fakt se to nepovedlo, padl jako Hypercharge ten na Prima, který už jsme taky dneska několikrát viděli, a z Legendary... že jsem tady dostal free nějaký random star drop a z toho mi padlo 50 coinů, což vás ale samozřejmě vůbec nezajímá. Na už kde jsme skoro 2 roky zpátky otevírali všechny ty free odměny, které z nějakého důvodu dostáváme i teď, padla jako Hypercharge ta Namika a z Legendary padl po nějaké době skin, kterým byl přesněji Caveman Frank, a ty nějaké free odměny jsem dostal i tady a já to fakt nechápu. Na účtě, který normálně bývá poslední, ano, nakonec jsem si nechal nějaký jiný, padla Hypercharge na El Prima a neuvěřitelných 1000 coinů. Nicméně, kdybyste nevěděli, o jaký účet, který jsem si nechal nakonec zde, tak jde o účet, kde jednou budeme přežívat 400 dní v Brawl Stars. A nový brawler by se na tomto účtu neskutečně hodil, aby mohlo video vzniknout co nejdříve. I proto jsem si kvůli tohoto účtu zašel na záchod a i přesto, že je docela na hovno zvukem, jsem si pro vás tento účet okomentoval. Kam to se zatím padlo úplný hovno, co to je? Jako kam to nemělo smysl natáčet vůbec? Takže jsem na účtě, kde budeme přežívat 400 dní teďka někde. A tady očekávám brawlera, ne teda v tady tomhle star dropě, ale v tom dalším. Choď tu legendu, a co to zachrání to video, ok, na Macy, to je, nevím, může hrát z Macy, asi ne, že jo, Karla vlastně máme jenom. No a pojď, Legendary Star Drop. Poslední věc v tomto videu. Pojďme, bum bum bum. Co to bude? To se netočí nic, myslím. Nebo jo? Já na tom, Larry a Lori. Ok, kam actually to je super. To je super, protože je to nový brawler, je to broken brawler. Asi ještě stále může se s ním hrát dobře, může se hodit do této challenge. Tady se přece nehodí každý brawler, protože teďka myslím máme Karla a jo, jenom Karla a Larryho a Loriho. Takže až nazbíráme více, tak začnu točit 400 dní. Ok, dámy a pánové, a tohle by bylo všechno z dnešního dílu Free Star Dropu. Moc doufám, že se vám líbilo, protože to fakt bylo úplně jiné, než bývá normálně. Nevím ani, jak to bude dlouhé, až tento můj dubbing sestříhám, ale myslím si, že je to dvakrát nejdelší nebude. Můžete napsat do komentářů váš názor na to, jak jsem to s tímhle videem vymyslel a jestli vás to třeba i nebavilo víc, protože i to je možné, nicméně já to tak už asi úplně příště dělat nebudu, protože nevím, co ke každému z těchto účtů mám říct, aby každý netrval 5 vteřin, chápeš? Ještě jednou říkám, dejte prosím like a odběr, moc mi tím pomůžete, a jestli jste video dokoukali do úplného konce, napište do komentářů hashtag RIP Hypercharge Event, čím se odlížíte od těch, co video dokoukali pouze do fáze sdílej mě babička účtu. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se velice brzy uvidíme u dalšího videa. Pa, pa.